Hello to everybody. Nice to meet you for the first time. I'm Mr. Tolga, I'm Alessandro Treganti, technical director in Vega, which makes hydraulic cylinders. So let's see. Okay, it works. Pan Treganti je z technického oddělení společnosti Vega, která se zabývá vývojem hydraulických válců. I'm not maybe the best person for the presentation, but the other shareholders in Vega told me go, and I went. I'm here. Že pan Treganti říká, že jaksi jeho kolegové mu jaksi vyslali. Nicméně myslím, že se můžeme těšit na velice zajímavou prezentaci. Okay, anyway, after lunch, it doesn't work. After lunch, next talk will help you sleeping. Anyway, how can I make it work, Jan? Oh, no. Okay, let me see. Is it working? Okay, fine. So, speed port is for block cylinders. What is a block cylinder? It's a technologie. Speed port je určena pro kompaktní hydraulické válce. It's a block of steel machined to be a cylinder. Takže v zásadě je to ocelový kvádr, ocelový blok. And the speed port is for O-ring oil pores. These are oil pores. And this surface will go on the mold. Speed ports obsahuje okroužky. Okay, that's the question. It's innovative and patented system for hydroblock, hydraulic cylinder existed before, so you can translate it with the gone. Jedná se o inovativní a patentovaný systém pro kompaktní hydraulické válce. Díky vlastně významně zvětšeným otvorům pro přívod oleje poskytují tyto hydraulické válce s technologií Speedports výrazně vyšší výkon. Zatímco tady v porovnání s běžnými válci, a to při zachování vnějších rozměrů toho hydraulického válce. Okay. Actually, what is interesting is for O-ring delivery and will dramatically increase oil flow and consequently speed, as we see now. No, tady dochází, vzhledem k tomu, že otvory pro přívod oleje jsou významně, tedy jejich průměr je významně větší, tak samozřejmě tím odpovídajícím způsobem narůstá průtok, čím se zvyšuje i rychlost. When you think of a hydraulic cylinder, you think of a tyrol cylinder, head, tube, and cap. No, takže většinou, když mluvíme o hydraulickém válci, tak máme na mysli rozšroubované připojení. And the performance of this cylinder is similar to the standard cylinder. But the standard is big, this is small. Takže vlastně hydraulický válec s technologií Speedports je menší, kompaktnější. What's the basic concept? Pressure drop and speed. Disregard the picture on the right, we just see the pressure drops. Že tady máme vlastně tlakové ztráty hydraulických válcích, protože v každém hydraulickém obvodu samozřejmě dochází k určitým tlakovým ztrátám. So we have valves, pipes, circuit, connectors and fittings, and the holes drilled on the mold, which is a part of the circuit, the end part of the hydraulic circuit. No, takže ty hydraulické tlakové ztráty hydraulického obvodu vznikají průtokem oleje, ventily, spojovacími částmi, potrubím a vlastně otvory přímo, tedy tady
tím průtokem oleje, tím hydraulickým obvodem jako takovým a samozřejmě i vstupními otvory pro přívod oleje. And finally, cylinder oil ports, the drops there, pressure drops there. Ano, takže tak to jsou ty přívodní otvory pro... Example in two slides. Oil port size 6 to 8 mm, speed 0.3 meter second, and pump pressure 120 bars. Takže tady budeme mít srovnání vlastně hydraulického válce s systémem Speed Pulse, technologií Speed Pulse a bez této technologie, což je první snímek zde u hydraulického válce bez technologie Speed Pulse, průměr otvor pro přívod oleje je 6 až 8 mm. This is a normal cylinder, so 120 barrel pump, 20 bar pressure drops in the oil port, 15, we suppose, the circuit, pressure available just 85 bars. Ano, takže jsem nezmínila vlastně rychlost v válce, žádná celá 3 metrů za vteřinu a tlak poskytovaný hydraulickým čerpadlem 120 barů. Níže vidíme výpočet využitelného tlaku od těch 120 barů poskytovaných čerpadlem. Vlastně odečteme ztráty v otvorech pro přívod oleje a jakékoliv další ztráty, ke kterým dochází v hydraulickém obvodu. Výsledný tlak, který činí 85 barů. Next slide with speed pulse. You can see the port size is 14 mm and the pressure drop is just 2 bars. Takže potom tady máme válec s technologií Speed Ports. Otvory pro přívod oleje, tady jejich průměr je výrazně vyšší. Víme, že je téměř dvojnásobný, oproti 6 až 8 mm je to tentokrát 14 mm. A vlastně rychlost je stejná, tlak poskytovaný čerpadlem je také stejný. Nicméně ztráty jsou výrazně nižší, takže vlastně využitelný tlak je výrazně vyšší. So the difference you can see with and without speed pulse. So pressure difference is some 20 bars, which is 20%. It is important. What does it mean? I let you translate. Takže tady vlastně rozdíl v využitelném tlaku je nějakých 20 barů, ale má to význam, vlastně, protože my potom vidíme. Okay. So, more pressure, we have more dynamic force, because it is a dynamic situation. The cylinder is stronger. We have more force, so we can accelerate the system faster. And it is faster. No, takže vlastně válec s technologií Speed Ports je rychlejší a to díky vlastně vyšší dynamické síle nebo výkonnosti. Okay. And safer, because in the cylinder, in the ports, oil speed will be even less than in the usual ones. Ano, také je to šetrnější, protože vlastně ta rychlost je nižší. Rychlost oleje v těch přívodních otvorech je nižší. Takže máme větší životnost. The graph is simple to see the difference. Our V450 previous version, pressure drop 120 bar, 0.4 meter second. We can go faster. Ano, takže tady máme vlastně srovnání několika válců. Víme, že u některých těch křivek vlastně ty dosahují až těm 120 barům, což je vlastně maximální, což je veškerý ten tlak. Now the standard block cylinder, our V450 now, if you go to 0.5 meter second, half the pressure is lost in the ports.
Takže červené, vlastně červené křivky, což je standardní kompaktní válec. Ztráty jsou tedy o něco nižší. Speed port, well, it's hard to see, so low that it's hard to even see it. Takže u technologie SpeedPorts ty tlakové ztráty jsou v porovnání s válci bez technologie SpeedPorts, ať už tedy jaksi, běžný válec nebo megaválec dřívější generace, tak ty ztráty jsou tak malé, že prakticky v tom grafu se ztrácí. Now let's reverse the approach. Here we have SpeedPorts with 150 bit more pressure and the overflow. And this is standard, same situation. No, takže tady máme vlastně hydraulický válec se systémem SpeedPorts, tlak mám 150 barů a průtok je 125 litrů za minutu. Stejně jako v případě dvou dalších hydraulických válců. Červených řádcích. In order to have the same dynamic force, the standard cylinder must go half the speed of the speed port cylinder. Dosažení stejné té dynamické síly se musí vlastně běžný válec pohybovat poloviční rychlostí. Here the explanation what I already told, actually the only the cylinder cycle time with speed pulse can be cut to half. Takže vlastně rychlost. Máme tady, že u standardních válců dochází k masivním ztrátám. A abychom získali stejnou tu dynamickou sílu, jak jsem říkala, že standardní válec musí pohybovat poloviční rychlostí. As for saving, the cylinder can go to 2 to 3 times faster, but on the whole cycle time for the mold, the saving can be 10%. In the automotive industry, can be very, very important, and the saving money can be very great. Can be great. Že válce technologie SpeedPorts. Mají dvakrát až třikrát vyšší rychlost než běžné hydraulické válce. Znamená to zkrácení doby vstřikovacího cyklu o přibližně 10%, což ale v dlouhém měřítku může znamenat, nebo znamená významné úspory. OK, to Hamlet question. Go fast or go not fast or not go fast? Takže rychle nebo pomalu, o to tu běží. Why? The problem is, okay, this cylinder can go fast, but we need a larger circuit, bigger valves, and so on, that will cost. So that's the question, that's the problem. Ano, takže válce se SpeedPorts vykazují vyšší rychlost než běžné válce, ale současně je zapotřebí, abychom tedy využili těch výhod, tak současně zapotřebí mít větší hydraulický obvod, větší ventily a tak dále, které jsou samozřejmě nákladnější. So mold makers don't worry, because as you can read, it was written by a sales guy, it costs just as little as a standard cylinder. So, speed port or no speed port, it will cost the same. You have not to spend more. Že náklady jsou srovnatelné. Technologie speed ports není o nic dražší než běžné hydraulické válce. So mold makers can negotiate with their customers. As we can see, mold maker versus mold user, it's a conflict of interests.
We have in Italy. Since Berlusconi time, we have a lot. No, tady máme určitý střet zájmů mezi konstruktorem, mezi konstruktéry forem a mezi zákazníky, tedy mezi uživateli těch forem. Where is the conflict? Well, mold maker has a limited budget, has not so much money, and wants to be safe. If they go twice to the customer for servicing, their profit will go away. Konstruktéři forem většinou mají omezený rozpočet a snaží se... Nástrojáři mají omezený rozpočet a takže volí řešení, které určitým způsobem jisté, bezpečné. Now a mold maker can negotiate with the customer. Call the customer, do you want speed? Okay, it costs such. Do you agree or not? Takže teď vlastně ty nástrojárny mohou zákazníkovi nabídnout, který si chce navýšit rychlost, pokud ano, tak v tom případě zaplatí víc. So it's a matter of calculation. I mean, a mold user will make his calculation. How long will it take to pay back the difference? The extra cost. Uživatel formy se může rozhodnout, jak dlouho, jaká bude návratnost té investice, té vyšší investice tady. 6 months? Oh, go. 5 years? No, stop. Okay. Bude to 6 měsíců nebo nějakých dokonce 5 let, tak samozřejmě. Very simple. On the contrary, mold users want efficiency and profit. Sometimes pump costs more, circuit costs more, they don't care. They don't care even if they misuse the cylinder, provided they have production, pieces, and so money. Že uživatele forem zajímá především vlastně efektivita a zisk. Okay. So, are speed pole cylinders compatible with others? This can be interesting because sometimes we have questions. We are not happy with that cylinder, we want others. It may happen. As you can see, the cylinder is first translated, then we'll go on. Takže tady máme otázku, jestli je technologie Speedport kompatibilní s výrobky ostatních značek. They are according the industry standard. It's not an ISO standard, but an industrial standard used mainly in Germany. So we have the same main dimensions. Že základní rozměry jsou stejné, což je důležité z hlediska toho, že vlastně válce s technologií Speedports jsou zaměnitelné s ostatními válci. Some other cylinders have not our dimensions, but the rod is higher, so we can put a plate and be compatible with this brand as well. Některé válce mají vlastně delší tyč, což se dá vyřešit tím, že se vlastně u válce s technologií Speedport zbůže deska, která se tam vloží a rozměry se vyrovnají. A part of the writing is not here anyway, no problem. The question can be, is high speed a risk to be avoided? Otázka je, jestli vysoká rychlost není riziko, kterému bychom se měli spíš snažit vyhnout. Because if you have a sports car, you go always at top speed, well, it will wear out very early. Že když budete mít třeba závodní auto, tak tam samozřejmě k tomu potřebení, to potřebení je samozřejmě daleko výraznější oproti běžnému autu. It is not the same here.
v případě technologie Speedports je to malé jinak. Why? Je to závodní auto. Sorry. Why? Because we have a hydraulic cushioning system. There are some manufacturers of block cylinders which use a kind of rubber bumper. It's not a good solution. Takže vlastně ta vysoká rychlost je u technologie Speedports možná díky systému tlumení, který ale není stejný jako tlumení některých jiných firm, které používají plyžové mechanismy. Takže samozřejmě umíte představit to daleko větší jaksi, opotřebení. And also very few manufacturers of block cylinders give an option for hydraulic cushioning. Ale málo výrobců kompaktních hydraulických válců poskytuje nějaké tlumící mechanismy. You can ask engineer Svoboda, because you see, in the other room there is a box with our cylinders and a cut-out model of our V215 cylinder. Takže ve vedlejší místnosti si můžete prohlédnout hydraulický válec společnosti Vega. And you can see how it works. The oil is trapped here. It can escape only through this small hole. You can take this and... Otvor, vlastně ten systém tlumení spočívá v tom, že vlastně ten olej může odcházet pouze velmi malým otvorem, vlastně ke konci toho dorazu. Here is a screw you can tighten, adjust, so the pressure drop here will be very, very high. Vlastně ten otvor pro odvod toho oleje, jak jsem zmínil, ten malý otvor je regulován regulačním šroubem. Tím, že ten otvor je velmi malý, tak dochází k výrazným tlakovým ztrátám, tedy k výraznému úbytku tlaku. Tak. So the kinetic energy of the mass connected will be transformed into heat of the oil, in the oil. Takže dochází k přeměně kinetické energie na energii tepelnou. And it will work, I can say, forever. We have plenty cylinders like them, like this, and they work very, very well. So it is a really safe system. Tento systém tlumení je velice bezpečný. Okay. It was what I said. Okay. Thank you for your attention. Now let's see if there are questions. Děkujeme za pozornost a pokud máte dotazy. Well, 160 is basically, they are same as our standard cylinders. Our standard cylinders typically with 140 degrees, no problem. Takže je to stejné jako u vlastně běžných kompaktních válců. 140 cylinder degrees. Okay. 160 we can consider because there is a chance for that. Not with the switches, but now we're not talking of switches. Takže můžeme ještě uvažovat o 160 stupních. Other questions? No? So, thank you so much for your attention. Byla tam otázka na finance. Takže my bychom vám ty finance hrozně rádi řekli, ale trošku se bojíme, že byste nám pak ušlapali, jak to budete všichni chtít, protože to stojí tak strašně málo, že my se to stydíme říct. Takže stačí poptat, budete vědět a budete příjemně překvapeni. Naše válce nejsou předraženy a opravdu odpovídají své ceně, takže to je to OK. Děkuji.
Thank you.